Takže, ahoj lidi, já vás tu zdravím. A je to teda první tutoriál, jak si udělat miniaturu. Hodně, nebo málo to se ptali, nebo ani zase nějak moc neptali, ale natočil jsem to. Jak udělat svoji miniaturu? A teda už si dělám svoje miniatury, jako vidíte, třeba já vám tady dám třeba jsem dával taky na video. Udělám vám, jakoby ukážu, jak všechno, jak to takhle je. Jak prostě se to vydá, tady ty věci. Takhle teda to bylo. Pak se to může nějak nastavit a teda teda. Co si dneska ukážeme. Buď chcete, můžete buď si to vytvořit sami. Na... Jinak, na ulož to si budete muset, nebo nemusíte ani na tom, ale prostě na internetu si musíte stáhnout tenhle ten program, který by vám měl, pak si ho dáte, samozřejmě je to Photofilter Studio X. Tady to vám doporučuji, pokud máte jiný, tak ne, ten nedoporučuji. Doporučuji fakt tenhle se mi více osvědčil. Tak, pokud chcete a pokud nechcete trávit tuto dlouho času, tak napište Google obrázky. Pokud na tom nechcete strávit půl hodiny, což já jsem s tím strávil díl, tak já vám ukážu, jak to dobře udělat. Takže pak půjdeme teda na ten a já vám to všechno pak ukážu. Takže my to tak klikneme na tady Google obrázky, dáte, já nevím, pozadí. Tak nevím, počkat. Tak pozadí, já nevím, slide třeba. Třeba dáte tohleto. Že vám pak ukážu. Takže. Takže vy uděláte jednu věc a to, že. Jo, dobrý. Tak skopírujete tento obrázek. Napíšete si tam, co tam chcete. Obrázek. A ne, třeba obrázek. Hodíte tam obrázek. Máte ho tady, tady vám ukážu, že to tady máte. Pak, až budete mít to všechno, tak půjdete na to, přes co natáčíte, a teda natáčíme přes Bandicam zatím, a dáte třeba takhle na internetu, nemusíte to vypínat, ale já to chci vypnout. Tak. Dobře, tak jdeme teda nahoru, kde napíšeme, jdeme takhle, dám na stránku a napíšeme YouTube. Já nechci YouTube logo, ale YouTube takhle, kliknete si na YouTube, samozřejmě na svůj kanál, jak jinak. Doufám, že se mi to načte, a má se ho načíte, protože asi slabé in, tož, asi. Tak, a jak všechno budete mít? Nejdřív teda si dáte teda pak to video. Zatím si tam tady to můžete dát. My teda pak tam dáme tohle video. Ale to není zatím důležitý. Důležitý je to, že uděláte jednu věc a to, že dáte takhle. Kliknete na to studio. Studio. Tak. Pokud natáčíte jako já přes Bandicam, tak je dobrý udělat jednu věc a to udělat tady. Tak pak kliknu na svoji profilovku, nebo spíše kameru, vyfotit to a někde taky ukážu, asi jo, prostě to vyfotíte, pak to dáte do videa a teďka to tady dávat nebudu, protože nemám nějaký, nemám tady nic, no nevadí. Ale to, abyste tam dali ten obrázek, takže a tady takhle jenom srovnám. Tak, dáte obrázek sem. Dobře? Dáte obrázek sem. A dáte 200. Mě dá vyhovuje 200, což je... jo, to je moc malý obrázek, takže dáme to takhle na to. Můžete pak si to tady ozdobit, já nevím, motýlkama a tedy, ale já prostě to takhle nechám. Tady máte teda další věci, což já stejně píšu, tady můžete... Tady máte plno výběru, jako je, tady se vám to ukazuje, tady si můžete vybrat, tady velikost, já vám třeba dám, já nevím, 300,
to já jsem mohl, tak 150. A takhle si můžu takhle vybírat a to nějaký nahodnej vyberu. Tady ten. Třeba tu to. Samozřejmě tohle nebude jo, na to, ale ok, nevadí. Tuto, reál, to reál. Jo, tady si pomůžete vybrat i barvu, což já si vyberu sebe zelenou. Tady jdeme, já nevím, takhle to prostě děláte. Tak. Pokud jenom takhle chcete mít, tak dáte jenom takhle, dáte sem tutoriál, doporučuji to rakoukám tím písmem. A můžete buď udělat takhle, vidíte, že prostě se to rozmaže, ale buď si to můžete nějak ozdobit, jak chcete vy, a pokud byste tam chtěli třeba nějakou věc nebo svoji jakoby webku a prostě tam udělat. Ještě s Photoshopem, můžete to udělat z Photoshopu, uložit to a dát to do tohohle, do téhle miniatury, to si taky někdy ukážem, pokud tady by bylo dost like, tak určitě. Teď to se asi hodí. Prostě já nevím, třeba dáme, jo, tady vidíte, tady to, jak jsem tady udělal, tak to bych vám někdy zase v příštím videu ukázal, nebo v tomhle tom tutoriálu možná. Takže tady takhle si to dáte. A dáme, třeba jsem, já nevím, třeba tohle. Nemusíte to mít úplně plný, ale prostě náhodně já tohle teda tady nechci, takže to vyjmu. Počkat. To teďka nechce jít, dobře, tak. Tak si to prostě dáte, já nevím, třeba kam budete chtít vy. Takže dáme tady takhle prostě like, já jsem si dál vybrat tohle, víš, že to já mám už dlouho. Takže, no a až budete mít teda tyhle všechny věci, co tady teda chcete, já nevím, co tady plno věcí, tady můžete pak zvětšit, zmenšit, je tady plno věcí, co ještě tady udělali, že ono, je toho výběr strašně moc. A jenom jeden, nebo více si můžete vybrat. Buď takhle si můžete rozmazat, nebo nějak tak prostě, můžete si, já nevím, co s tím chcete udělat, ale tohle. A pokud byste tady to nechtěli, jo, tak kliknete tady. Není to složitý, já vám to dělám víc složitější. Nevím proč, ale jo. Tak. A nevím, třeba tady dáte tutoriál. A třeba takhle. Tady si to můžete naklonit. Já vám to ukážu, jak si to můžete naklonit. Takhle. Dáte, kolik chcete, aby to bylo nakloněný. Třeba takhle a napsat tam takhle jak. A prostě vám to tak nějak udělám na... Prostě takhle nějak nakřivo, ale já to takhle fakt nechci. Když to tady můžete prostě udělat jak vy, ale ono to je tak nějak, ono je jedno, protože jak si to uděláte vy, tak také to máte mít. Tak. A to se nechtě takhle, omlouvám se. Jenže to se mi nějak nepovedlo. A vlastně, jak budete mít všechno už hotový, to si ukážem. Takže já nevím, třeba dáme si trošku navíc, třeba na těch 20. 30, 230, jo, takhle si to prostě můžete nějak udělat, já si to udělám až pak. Já si pak udělám ten tutoriál takhle jinak, ale já vám to jenom takhle ukazuju. Pak tady máte options, což jasně, takhle můžete mít, což si tady pak můžete udělat a nevím, takhle, že prostě bude modrý a jiný a jiný, ale nejlepší je to asi nastavit, tady to se nějak tak nemusíte nastavovat, ale já si takhle nastavím prostě a tady, jak už to máte hotový, tak uděláte to, co mám ještě zapomněl ukázat. Dáte tohleto, tady to hned, dáte já nevím, prostě já si tam prostě dám takhle, no to je vlastně jedno, no když to máte takhle, tady máte takhle velikost, ale mě to také vyhovuje asi v takovýhle procent. Takže dáte jenom takhle, dáte třeba... Já nevím, co tam chcete napsat, třeba tu tutoriál. Dáte tutoriál. Takže dáte jenom tutoriál, on se vám to uloží, vy si to uložíte na plochu, nebo tam chcete vy. Tak, uděláte jednu věc, a to, že už to tady nemusíte mít, jestli se nemýlím, tak tady můžete dát pryč. No,
Má to tady. Samozřejmě, jo. Já to budu mít jinak, ale já vám to takhle jenom ukazu. Takže tady můžete mít takhle. Takže já vám ještě ukážu, jak dát další věci. A to, že vy uděláte, takže pojedete tam na ten YouTube. Tady si vlastně na toto své video, já nevím, jaký tam nám třeba, některý, který jste viděli. Nebo nějaký fail. Že ty ten nemůžu dát, když ještě to nemám hotový, takže no, docela na nic, ale dáme to třeba tohle. Jo, ale když tady nahrajete to video, tady takhle dáte, dáte pryč, vy se tam prostě napište, já nevím něco, já to ještě vydávat nebudu, já vám to ukazu. Pak dáte vlastně publikovat a on s vámi jenom tady to udělá. Jo, takže vy dáte takhle, můžete takhle nebo na plochu, já dám teda plochu, on takhle přetáhnete a najdete ten svůj obrázek. Takže budete hledat, kde máte ten svůj obrázek. A až budete mít, takže dáte jenom takhle tutoriál, mám to i takhle napsaný. Buď vám, pokud vám to nejde, tak to máte, tak blbě jak já. Takže vlastně, když si to dáte, vy si to ještě uděláte, jo. Ale vy se s ním nějak poperete, ale já ne. Takže já se s tímhle vlastně loučím. Já teda ještě to než úplně ukončím, tak já musím ještě dát tohleto pryč, jak chci. Haló? Haló? Storno? Vlastně tady pak si dáte ten, co je ten. Nedávejte jako já těch 11 a dejte tam těch 1. U toho, jak uložíte, tak tam dejte aspoň 2. Když tam dáte hodně, tak vám to nepůjde, protože to je, tady mi to píše teda, že to je jakoby velký podle mě. Jo, už to je velký obraz, nesmíte dělat velký obraz, jako já jsem udělal velký obraz a prostě musíte udělat třeba, dejte tam klidně 2 a tam to jak dáte zvýšit, znížit, ta tam dejte na to, tak akurát, nech to tak, takže já vám to ještě jednou ukážu, takže vy, jak to tam máte prostě, čekat, tady to už nemusíte, tohle si pak, až se vám uploadne, tak můžete dát, jinak. Ale já jsem ukázal špatně. Vy vlastně máte udělat, on má se tady takový složitý, nějak vysvětlit prostě, takže dáte prostě takhle, počkej, halo. On mi jako nefunguje ta myš, teď mi chce říct, že nefunguje myš. Dobře, uděláte, takže uděláte. Halo? Můžeme říct, co je s tou myší? To mě funguje, divný. No nic, tak dáme to, dáte to prostě takhle, dáte tam ten obrázek, pak dáte uložit, protože tady nic nemám, dobře. Tak tam prostě něco vložíte, já to takhle vložím, takhle, a jak to máte vlastně, tak uděláte jenom takhle, a nechci to takhle. Dáte jenom paint a máte to. Takhle bych to asi udělal já, protože já jsem udělal blbě to, že já jsem udělal úplně jinak, než to má být. No nic. Takže já vám to takhle jenom dám. Takže pokud se mi video nebylo učilo, zanech lajkem, po případě odběrem a já se budu těšit u dalšího videa. Takhle já se s vámi loučím, zase někdy. Čau.